Nabízíme položkový rozpočet a taky variantu s lepší spárovačkou. Zase rozpočet, co? Jo. Používáš RTS stavitel? Ne, to neznám. Já v tom dělám roky, šetří mi to moře času. Fakt? Tak to musím zkusit. No. To dík. RTS stavitel, to jsem teda zvědavej. Vzorový rozpočet, úprava položek, množství, PDF jedním klikem, wow! Vážně během pár minut hotovo. Méně času nad rozpočty, více času na hru.